A jak to, že vám se to povedlo? Jako asi ta touha prostě ten příběh dát na plátno. No. No dobře, tak já mám plno touhy, ale jako na řadu svých tužeb nejsem schopný sehnat žádný prostředky. Asi taky trošku štěstí, no. Štěstí? Možná. Jako v tom, že jste sehnal sponzor? Ne, tak ono taky ten film jakoby se natočil za menší rozpočet, je to nízko rozpočet, to viděl, ale myslím si, že to na tom není jako úplně vidět. Spíš no to musí být jako s menším rozpočtem samozřejmě. No. No. Ale tak to je v Česku takový standard trošku. Nebo tady je tak polovina filmů nízko rozpočtových. Už tím, že ten trh je menší, no. A jak vy jste přišel na to obsadit si Veroniku? No já jsem v podstatě viděl v nějaký ty první republice, nebo vyprávě tady v těch seriálech a se mi hodila do toho charakteru ty postavy. Jo. Já si vzpomínám, že když jsem mi poslal scénář, tak mi přišla odpověď, že scénář jsem nečetla celý, ale ta role je tak zajímavá, že ji beru. Scénář jsem nečetla, ale ta role je tak zajímavá, že nečetla celý, jako, nebo jako, ale že... Já jsem si četla jenom svoje ty, to svoje dělají scény, herci, no. To se ví. A takový ty starší zkušený režiséři pak zkouší herce z jiných částí a většina herců říká, že k tomu se ještě nedostala. A každý herec si přečte sebe a tomu stačí. Většinou. Ale tak, a herců tam bylo kolik celkově? Můžeme si připít na zdraví toho určitě. Filmu tady. Ano, děkujem. Krauzenádou. Tak, ať se tomu děkuji, filmu děkuji. Daří a vám děkuji, taky. Děkuji. No, ale tak kolik tam je herců? Asi do 10 herců. Do 10 herců. A jak dlouho jste to dělali? Jako my jsme začínali na jaře 2017. Aha. V létě se to točilo a od té doby se to nějak dává dohromady. No, už toho to víte. To už je to. To dával dohromady teďka vlastně do konce roku. No, no a tak... Jak, kdo tam byl nejstarší? Kolik bylo nejstaršímu pracovníkovi toho štábu? Jako nejstarší to člověk... Tam, to bych neříkal tady, teda se urazí. Ale já si, že pan Zindulka asi, no. Pan Zindulka, ne, ale 85. Já myslel, no dobře, pan Zindulka je ctěný pan herec, ale já myslel z pracovníku toho štábu. No přes 20 něco, no. Přes 20 něco, no. Ale pak jako v postprodukci, když to stříhal, to už byli starší. To už tam se objevily třicítky už. No, ne. Kolem těch 50. Jo, už tam byly smrtky takový. Tak to je unikátní film. Jako minimálně z tohohle pohledu je to poměrně unikátní počin. Doufejme, že se to bude líbit divákům, no. No tak to doufejme, ale už ten vznik sám o sobě je zajímavý a něčím ojedinělý a určitě plánujete další, že jo? Jo, já mám nějaký náměty, jako v hlavě mám, ale já spíš jako hledám nějaký dobrý takový životní příběh. Mě to jako fascinují ty osudy lidský. No to vás chápu. Já bych chtěl něco najít jako opravdu takovýho, jako co bude stát za to udělat o tom film, no. Ano, to ono to má někdy daleko větší drive než vymyšlený příběh, že jo? Tak to píše život, že jo? No a tady prosím vás, když váš dědeček lítal u té armády, tak on vám vyprávěl ty historky o těch, co se pokusili přeletět? Taky, no, a ještě nějakýho známý, jako dávali ty své. Ono to je strašně těžký to z nich jako dostat, protože oni jsou skromní a nic o nás netočte a nic o nás nepište, takže aby vůbec... No, oni se trošku ještě bojejí možná. Možná, taky, no. Nebyli dovyšetřovaný zpětně. No, ale takže naštěstí jako trvalo to dlouho, než jsme z nich něco dostali, no vůbec. Jo. A když jste třeba točil tadyhle, jak jsme měli tu ukázku s tím letadlem, takže byste tam použili i ty starý letadla? Ano, ano. Jo. Tam je asi 6 letových scén, jich tam docela dost. Jo. A všechno to jsou vlastně, myslím, že český, no nejsou, ještě tam nějaký ruský. Jako jsou to všechno letadla z té doby a všechno jsou reální letový záběry. Není tam žádná animace, takže jsme lítali. No a vy si děláte i kameru, že jo? Ano, ano. A nepřijde vám to divný, že už to děláte úplně všechno, i když já to ohromně obdivuju. Ta kamera ho jako baví hodně teda, no. Kamera vás baví hodně. Já jsem třeba trpěl ve střižně, protože sice se tam ten film tvoří, ale když máte tu kameru, tak tvoříte, že jo, něco, prostě tam něco vzniká. No. Tak to je takový, jako to mi dává jako drive, no. No a tak ještě zbývá si to sám sestříhat teda. Ne, to ne, to ne. To ne? Ne. A to byl Martin Kirov stříhač, co dělal s Karlem Janákem filmy, tak... Pardon, kolik mu je? 45 jsem. 45, jo, no, to je tak... Takový ráznej Slovák. Jo, jeden kmet jako mudrc takovej. No, on je takový mudrc, no. A jako tak tam myslím, že někdy bylo hodně jako ostrý, jako no, to bývá. Slovenská košická natura taková, že jo. Jo, ano. A ostatní chlapy jako mají taky tyhle moderní vztahy jako vy? Nebo mají takový tradičnější? Kluci tady všichni sedějí za zástěnou, no. To je to samý, o tom se mi taky nechce mluvit, že jo, to je. Prosím vás, vy jste sem přišel mluvit o čem teda?
Třeba o muzice, nebo o, nevím, o životě. Jako... Po životě třeba. A o který části života byste chtěl mluvit? Teda? Kromě toho, že bychom vynechali tady ty partnerské věci, teda. Tak o čem by se vám tak příjemně mluvilo? O čem by se... Ne, já vám řeknu for, co říkali kluci teď, když jsem sem šel, říkali, hele, to bude foru, že to budu muset prostřihávat, aby to nebylo moc vtipný. Říkali kluci. No a pak mě poplivali, já jsem tady teďka teda vlastně, no a... A vy byste chtěl teda mluvit o tom, že jste tady, nebo co? A máte mě. Ne, bo. Ne, tak, ale o čem by se vám teda příjemně mluvilo? Tak, tak jdete do pozadu, kde se mluví. Já jsem chtěl, kdyby teda byla možnost, protože vlastně my máme možnost tu je... O2 arénu. To jsem řekl na začátku, no. No. To jsem řekl na začátku, že teď budete mít v O2 aréně koncert ke 20-letému výročí. To jste tu byl, ne? To jsem tady byl. No. Ta paní, nelil jste vedle, nelil jste tady. Ta paní vedle říkala, že mě provedete. Že vás provedu. No, že mě provedete. Já vás provádím. Ať to nechám volně, že mě provedete. No, tak já vás provádím vaším životem, kde jsme objevili partnerku. Po úvodní zatloukačce. No, tak byste chtěl mluvit o té aréně ještě? Už asi ne. Teď ne, zítra, až se to odvíš. Co nás to tam říkal? No, zítra jste v Brindě, no. A jak dlouho máte tu partnerku? Že dlouho? Už asi 13 let, 14. Tak, a proč jste si ji nevzal ještě? To se radši nalejete, než byste si... To je strašný. Ne, tak to... Doma neleju, že jo? Vy máte ve všem pozoruhodný rozvrh takový, který vyvolává takový zdání, jak jste spořádaný, o to zase tak zlatý nebude, že jo? Doma nelejete. To jdete teda do té zkušebny nebo do hospody, jo? Kde je paní, když jste v hospodě? Teda partnerka. No, tak buďte se mnou. Aha. Na pivo taky, že jo? A nebo je doma? Nebo je doma. A nebo je někde zase... Jo, máme to jedno, vyjdete a záleží na ní, jestli chce jít s váma. Ne, vůbec, my jsme pohodový moderní pár, my prostě normálně, že jo? Ona má svoje... Pohodový moderní pár. Ona za mnou může do hospody kdykoliv. Ne, ona má... Máme společný kámoše a pak máme každý svoje kámoše. Jo. Koupelnu taky. Ne, koupelnu máme dohromady. No společnou. No jo. No. No tak vy máte partnerku 13, to já nevěděl, tak to chápu, že jako na tamto nejste, že spíš jako si dáte teda tu slibovici nebo tak. Jasně. A ona s váma jezdí na koncerty, partnerka? Jo, jak může, tak může. A ostatních kluků z kapely? Jo, může, no a moderní pár, já zapomněl. Ne, naopak, tady se mnou úplně všude, prostě absolutně v pohodě to má. No, tady dneska je, není? Dneska tady není. Není, no. A víte, že jste tady? Já? Ne, ona, jestli ví. Tohle, co děláte vy? Co si o tom myslíte? To jsem dělal na Gimplu v chemii. Řekni nám uhlovodíky. Teď hned? Jestli víš, že jste tady? Jo, vím. Vy. Dneska ještě po těch povídačkách našich zábavných tady nám zaspíváte a zahrajete, že jo? To jsme si tak, tak. No a máte něco ještě připraveného na závěr, co byste chtěl, co považujete za důležitý a zatím jsme to minuli kvůli těm blbostem? Mohl bych vám nabít krauzinádu a to si nedovoluju, protože v tom není žádný alkohol. Ale to je vaše, Veroniko? Ano. Jo? Dal byste si? Ne. Nealkoholický nápoje pijete? Jo. Který? Pane Kráv, já jsem zase takový užil, to byla taková sranda. Já vím, že jo. Já si klidně dám tu limču, jak mi dejte mi, dejte mi. Dejte mi, frťana. Odmíte mě tam jednu skleničku. Já vám dám frťana tady. Musíme se z toho jak vysekat. No.
Tak já se s dovolením tady... Tak já jsem nikam nezaučil zatím, ale... No. Já jsem se... Tady zatloukal ty ženský, no. To je plný vitamínu, to je zdravý. Je to bomba, no, super. Jo. A vezmete tu partnerku někdy někam? Já jsem se zeptal, že jsi se napil. Jo, to je vyčerpaný téma. To je vyčerpaný téma. Za se mnou chodí furt všude, v pohodě, všechno je OK. Ne, to já to nespochybňuju, ale tak, když si někam vyrazíte, kam třeba. Minule třeba se mnou byla to u Karla Šípa. No vidíte, takže do televize jí vedete. Dneska nemohla, takže prostě nepřišla. No, ale když nejdete do televize, tak kam si tak vyrazíte? Na chalupu, to je téma. Máme téma, boží. Máme téma, jo? No. No tak to rozjeďte. Tak. No nic, tak co bych vám řekl, tak o sobě. Ne, chalupu jsme říkali. No, samozřejmě to téma bude chalupa. Před 12 lety jsem si koupil krásnou chaloupku, starou, roubenou, v Kytlici na severu Čech. Tam to znám, tam je to krásný. No a teď mě musíte už trošku pomoct. Dobře, zahrajte mu tam nějaký líbeznej motiv po to. No tak jste si koupil jemnej takovej horskej, no. Jste si koupil chalupu. A tam jste přijel poprvé se svojí partnerkou. Nebo i ona jí vybírala tu chalupu, nebo jste si ji vybral sám? Já jsem leta vybíral chalupu po celé republice, až jsem jste vybral tuhle. A partnerka do toho mohla proto, mluvit? Protože partnerce to bylo šumá, chalupu vybírá chlap. Jo, takhle, vy máte to moderní. Pak jsme hráli jednou v Kytlici na festivalu krásný. A vy jste si řekl, tady bych chtěl. Já jsem si říkal, tady bych chtěl krásnou chalupu. A teď to probereme takhle. Přijedete s partnerkou dneska na chalupu. Hrajte nám pod to jemně. Přijedete dneska, ne, vy jste spocenej z toho. Přitom jde o chalupu, to je vaše oblíbený téma. Já jsem se nechtěl bavit o té partnerce. Jsme na chalupě. Já tam jezdím i sám. Dobře, tak... Jedu tam sám. Ani nezatopím a šup do hospody kalit. Přijedete s partnerkou dneska na chalupu, v podvečer, v pátek, třeba. A teď? Ona vynosí věci z auta. Ne. No Václave, jak je to dál? Myslím si, že si máme v Česku velice dobře. Že i když jak to tady jako vypadá, co se týče politiky, tak jako stále se máme dobře. No tady, a to nemusíte do Číny, abyste zjistil, že se tady máme dobře, ale... No. Ale ta Čína je výrazně jiná, že jo? Ve všem. Teda myslím si já. Jídlu v kultuře, lidi. Jo, no to je... A co pro vás tam byl nejtěžší problém? Jídlo. Jídlo? Já miluju jídlo. Oni ale vařejí dobře, Čína? Nejelo mi to. A tam nemají ani čokoládu, třeba milku, nebo něco takového, to tam prostě není. To tam třeba Maja má to jiný ty písmena, jak to nepoznáte. No ale tam není vůbec. Měl jste koukat na krávu, jestli je na tom obalu. A ani ta kráva tam nebyla. Nebyla. Tak ono se to nedá přečíst, ty nápisy jejich, že jo? Ale jinak oni mají čínskou kuchyni, tady máme čínský restaurace celý svět. No ale to je rozdíl, to, co je tady, tak není ta pravá Čína tady jak tam. To je úplně něco jiného. No a tak vy jste tam bydlel v hotelu nebo kde? Ne, my jsme tam žili ještě s dalšími modely v jednom bytu. To byl takový byt modelů jako? Čtyři takový kamarádi, řekněme. A vy jste byli jako chlapi? Tak. Jo. A každý měl holky svůj modely. Pokoj, měli jsme akorát dohromady kuchyň a jo. Obývák. Jo. A vy jste tam byli teda muži modely a pak byly ženy modelky tam? Taky. A předvádíte v Česku taky někdy? Taky. Teď jsem vlastně minulej rok nebo pár měsíců zpátky byl na Mercedes-Benz Prague Fashion Week a pěkná zkušenost. Jo, tohle to pěkná zkušenost, jak vy furt říkáte, z toho jsem vždycky úplně na nervy. Jak to? No, vy to říkáte o všem. Tak já si vážím každého. Včera mě porazilo auto, pěkná zkušenost. Tady máme ještě... Tohle je divný model, jako.
To, že to vypadá, že jako jste nemocný možná. Oni to tak chtějí. Jo, ale že vám dali nějakou vestičku divnou, že jo? No, no, no je to divný tohle, ne? Tak jako, že bych v tomhle někam vypochodoval, já to nejde, že jo? To by vypadalo, že jdu s interny, nebo co? No, neoblékl byste si to. No neoblékl, protože to není přece normální tohle mít na sebe jako víle, jako buď mám vestu, nebo nemám, přece si nevezmu jako víle, jako zužovadlo, nebo co to je? Můžeme, klidně, jako to je zužovadlo, jako. A proč to dali vám, když byste úzkej dost zatím? To měli všichni. To měli, to je asi nějaký nový trend, jo. A tohle to je co, to kolo velký? To byl nějaký velký řetízek. To bylo jako, no to, že to je řetízek, to vím, ale myslel jsem, na co, jako, na co? No, a to je jako tak, dekorace. Nějak, asi dekorace, tak. No a pak tady máme ještě jeden, a ten už vůbec nechno tohleto. To je takový župan. Ono jako nejde vidět a potom mám ještě další dvě vrstvy, takže... Já vím, ale tak to je úplně dámský oblečení. Pre je to unisex. Já bych řekl unisex, ne? No ne, to je úplně dámský přece. I když pro Václava by to nebylo špatný do toho. Václave, do kytlice. Na dříví. Nikam. Tohle nikam. Co? Tohle nikam. Tohle nikam. Nikam. Ne, Václav, ne. Nepak. Nepak. Tohle nikam. Ne, tak ale mně to přijde, že to je hodně dámský, že to takový kimono a ty. Teďko. To máte nalakovaný nechty nebo co na nohou? Měli jsme. To si chlapi lakují už jinak. No my ne, ale oni chtěli, abychom měli. Ja, to jsme prošvihli, Václavé. Fotka zpátky. Ještě jednu fotku zpátky. Ježišmarja, on má nechty nalakovaný. To jsou věci. Tak já nemám ani lak. To je problém. To je problém. Ale to si můžu dát na prsty, ne? Tak jestli se vám to líbí, tak proč ne? No ne, tak když jsem bez laku, tak vezmu aspoň ten, co mám na ruce. No nebo já nepůjdu nikam, kde se chodí v sandálech, no. A nebo? Ale to jsem si všiml poprvé v životě, že vlastně si muži taky dělají takhle jako nechty. Ono je toho na nás čím dál víc, jako. Nový trendy. Václav v tom nepojede, v tom. Nedoporučuju. Ale ten přívěšek docela by šel, no. Ten přívěšek by šel. No, že by byl dobrý na nůž nebo na něco, tak. Nebo na mrtvýho králíka si ona to pověsí, to jako cestou do Stodoly. No a to myslím, že na to není myšlený. A tohleto, Václav, na co myslíte, že je tohleto? To jsem nepochopil vůbec. Já taky ne. Já taky ne. To vypadá, že moje blbě, nebo tak co, já nevím. Mně přijde, že něco jako musí vymyslet, no tak kdyby to tam nebylo, tak to asi by nás nevypadá. By to bylo normální. By to bylo normální, jo. Vy nevíte, na co to je, Veronika? Netuším, ale myslím si, jak říká Václav, že kdyby to tam nebylo, tak by to bylo vlastně až na ty nechty teda jako normální takový. Až na ty nechty. No ne, a vám to neřekli ani, na co to je, když jste to měl na sobě? Ne, oni říkali, že to je in. Bude, ne? To tak díky, a je to. No, já si to doma zkusím. Cvičně. Je to a teda... poslal byste mi to potom? Ne, to ne. Cvičně jenom, ale tak je to zajímavý. No a teďko z těch rolí, tak... Oni ještě pijou. A noc... Když pijou? No, no, no. A jak to dělají? No, tak vezmou skleničku, můžu poprosit krauzinálu, no, nebo... No, tak... Se omlouvám, no. Podáte mě skleničku, prosím vás, ještě jednu, no. Tak taky to není, to není bezedný, že? No, jasně. Já to nosím vnoučatům potom. No, tak ukažte. No, jako tady nebudu prskat, že jo, nebo tak, ne, to ale... Ne, to neprskejte, ale ten zvuk stačí. No, při tom pití tarik. Jo. Položí a křičí dál. Byl to ten Číňan, nebyl to nějaký větrák někde? Ne, nebyl, nebyl. Byl jsem tam na to tak dlouho, že vím, že to byl na 100% Číňan. A on to dělá jako takový svůj pokřik, zkuste že bude... to. Že bude pít, jo. To je asi rituál, těžko říct. A po zkuste napití... Počkej, no ne, no, neinstruujte, ale... A po napití... Si křičí krkne. Dál. Znovu? To nemá nějak... Jako nepoznal jsem, že by bylo... Křičím, jídlo, křičím, napiju se, křičím, krknu. Jo, no. Křičím, on tak jako vydává takový zvuky.
A když jste šel v noci domů, tak z těch baráků se taky ozývalo něco? Jak kdy? Nebo tam v tom domě, co jste bydlel? No, tam byl takový, my jsme byli úplně nahoře a my jsme tam měli vlastně jediný byt v tom posledním patře a byl tam ještě jenom naproti, takže vždycky, když jsme šli k výtahu, tak jsme jenom slyšeli nějaký manželský pár, který tam jako často křičel. A vždycky, když otevřeli dveře a všimli si nás, tak a jakoby nic. No tak to český taky jako, no. A když zavřeli, tak bylo slyšet taky. Trošičku tam byl nějaký randál. No ne, a tak tohle to z té restaurace je zajímavý, ale třeba v divadle nebo někde, když byli na nějaký společenský akci, tak to byly ticho, ne? Nemám s tím zkušenost, takže nevím. Tam jste nebyl. A na přehlídce? Tak tam se nakonec soustředí, to je pravda. Jo. Tam se soustředí. A když se jim to líbí nebo něco, tak... Hodně tleskají. Tleskají. No tak jich je hodně, oni když se roztleskají, to je potom. No tak vy jste tam byl jak dlouho? Přes 6 měsíců nebo co? Mezi, no 7-8 měsíců. 7-8 měsíců. Tak jste pak byl docela rád, když jste se vrátil do Evropy, ne? Strašně. Jo? Jasně. Já jsem spíš myslel ten charakter té postavy, co hrál. Jo. Něco crazy, bláznivýho, jo, takové. Takový, no tak třeba na to dojde, no. Třeba na to dojde. A my to tady probíráme dneska obecně. A co jsou takový ty partnerský vztahy? No. Václav se úplně zasněl. Podíval se na mě a úplně se zasněl. Já už jsem se vydal. No ne, tak protože ty modelové, oni jako se líbějí, že jo? Já nevím. No tak přece byste jinak nemohl dělat modela, jinak byste na tom byl jako já. Asi jo. No. Já netuším popravdě. Jak? Já jdu od projektu k projektu a single. A jdete si jako sám. Tak, single. Single. To je taky móda. Můžeme říct. Vy všechno dáváte do takových neurčitých tvarů. Řekněme, můžeme říct, přál bych si. Čím jste si? Trošičku. Trošičku? Možná to je schválně. Možná to je schválně? Sám nevíte, co? No, možná.